Přistoupíme k bodu číslo 2, přijetí dotace. Město obdrželo následující dotace. Dotace na komunální volby ve výši 79 448 Kč českých a dotace pro SDH Hrušince ve výši 6 914 Kč českých. Usnesení, pokud teda je prosto pro dotazy, tedy pokud ne. Ano, to můžu podat zprávu, že tu dotaci, ta dotace jsme drželi. A bus je koupený. Myslím si, že bus je koupený. Já jsem, jestli to můžu, tak ten bus byl zakoupen ve mění, že ta dotace bude a potom to nebyla dotaci udělal, že to bylo koupený příliš brzo. Tam to správně, že? Já to můžu dovysvětlit, že to byl takový divný postup, protože my jsme chodili i toho v nám dotaci senior, protože jsme nedostali příkazy, že jednou jsme tu koupi odložili, pak se muselo čekat dlouho na ten, co jsme potřebovali, a to nevadí. A teďka se stalo to, že to ministerstvo chtělo po nás výběrové řízení, chtělo poslat smlouvu, to znamená, že to jsou vlastně výběrové řízení smlouvu, tak nikdo nám řekl, že ho nesmíme kupovat. Když jsme ho koupili a další trochu, prostě tak najednou hodili zpátečku, projednávali to měsíc, že všema nadřízený má a řekli, že prostě jsme ho neměli kupovat. A potom teda, když nám vyřizoval tu dotaci, tak smlouvy vyplývaly nějaký sankce, která pravděpodobně byly uvedeny v omyl jako město. To se nikdy ještě nestalo, že prostě někdy připomínám, že se zaplatí dopředu, dostali jsme dotaci až za rok. Já bych vás zase říkal, že tady prostě najednou to bylo úplně z ničeho nic, úplně nepočilo. Ale pokud jste jako vytvářeli s profilem, to je teda návod, nebo pro nás měl tu dotaci zajišťovat, si myslím, že bychom se minimálně měli pokusit o nějaké plnění sankční náhradu škody, protože pravděpodobně bychom, kdybychom vyčkali a to koupili později, tak jsme tu dotace mohli získat. Mohli. Já myslím, že by obě strany, jak ministerstvo, tak ten poskytovatel, teda ten zprostředkovatel, nám řekli řešení. Kupte si ještě jednou. Já bych k tomu ještě ráda dodala, že k tomu jsme si vědomi, a že bude podán podnět kontrolnímu výboru na práci firmy, která pro město spravuje. Aby jsme to prošli a našli tam po případě nějaké věci. Je to ta firma, který tam spasa. Protože mám pocit, že teda ten certifikát se neosvědčil v žádném ohledu a jsou s tím jenom komplikace a myslím si, že kdybychom pokračovali dál v této spolupráci, tak se můžeme dostat do nějakých komplikací. Už to bylo s tím certifikátním plánem a přimluvil bych se na to teda hledat nějaký ohled, který zpracovat. Já souhlasím, že jsem Takže podnět to budeme jako pro zastupitelstvo by mělo vám udělit, prověřit fungování veřejné firmy a popřípadně nějaké sankce za nesplnění. Já bych to asi, že byste si měli nějakou tu dělat. Máte si součást usnesení? Já se domnívám, že by to nemělo být jako součást usnesení. A měli bychom navrhnout, aby jsme měli bychom. Tomu to udělat speciální pověření. Já to nezapomenu, ale teď bych ještě připomenal. Pokud nemáte další dotazy, ty bodu je, přijetí dotace. Jenom bych si, pane Slimovi, jestli to byla dotace přiznána pro SDH Hrušice, nebo je SDH Hrušice? Je, mám to, že tam je Slováky. Usnesení zní číslo 2. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace na komunální volby ve výši 79 448 Kč českých a dotace pro SDH Lenčice ve výši 6 914 Kč českých. Kdo je pro přijetí usnesení? Ještě řeknu, kdo je proti, kdo se zdržel, teď je
normální, že jo? A teďko, no, kam to jako pokud může... teda nebudete mít proti tomu protest, tak můžeme napsat ve věcí položky T, zastupitelstvo města ukládá kontrolnímu výboru něco. Ano, další usnesení to bude pocit. Takže ho zkusíme tedy naformulovat pro pořádek. Já navrhu, aby tam bylo napsáno v tom usnesení, že zastupitelstvo města ukládá kontrolnímu výboru. Kontrolnímu výboru. Tak ono. Prověřit postup MC, dodavatele dotace MC Triton a teď bude v tom příslušné v té věci. Věci neodržení dotace pro pořízení automobilu. Ale nebudeme tam psát, že doporučujeme, ale vidím to jako správné, že se zpracovat nějaký právní názor. Takže máme odhlasováno, jsme u bodu 3, rozpočtové opatření 5/2018. Takže pokud je o navržené rozpočtové opatření číslo 5, tak tady jsou celkem 24 rozpočtových změn. Z toho 15 je na příjmové rozpočtu a 9 na výdajové rozpočtu. Podrobné informace o každé té počítačce, které máte na faktickou předámi, protože jsme reformovali, už jsme se dělali, nebo hlasovali jsme ho. Mluvám se to. Mluvám se Zuzaně. Ne, v pořádku, já tak pořádám. Víku, prosím tě, zkus na ten návrh usnesení blíží. Zastupitelstvo města ukládá kontrolnímu výboru prověřit postup dodavatele dotace NC Triton věci na odevšení dotace pro pořízení automobilu pro pečovatelskou službu. Ano. Kdo je pro přijetí usnesení?